Absolutní ticho a až neskutečné napětí, které se podvědomě stupňovalo s každým odehraným výstupem. Asi tak by se dala popsat atmosféra v hledišti provázející finále Balady pro banditu v pátek 13. března. Napětí, které s posledními tóny inscenace doslova explodovalo v bouřlivý aplaus a skandovaný potlesk ve stoje. Mohla to být jen jedna z dalších úspěšných repríz Příbramského divadla Antonína Dvořáka. Nebýt osobnosti, kterou nakonec odhalil představitel Nikoly Šuhaje v poslední sloce závěrečné písně. Teď ta voda, pan uhne. Vy jste viděl dneska tuhle inscenaci poprvé. Jaké jsou vaše dojmy? Poprvé a byl jsem vysoce, vysoce spokojen a taky překvapen, protože ta inscenace zase je úplně jiná než všechny předchozí. Velice originální, taková, řekl bych, velmi úsporná, minimalistická, tím víc dává vyniknout určitým motivům a určitým místům. No a nade všecko mluví závěrečná reakce diváků, kteří skandovaně tleskali ve stoje. To mě zaskočilo, to jsem nečekal. Jako se bělají mojí milé nohy, jako se bělají mojí milé nohy. Příbramská inscenace Balady pro banditu pod režijním vedením Milana Schejbala oslovila publikum hned od své premiéry a beznadějně vyprodává jak domovské hlediště, tak i další české scény. A stejně jako diváci, i autor jednoznačně chválí výkony obou hlavních protagonistů. Eržika je znamenitá pěvecky. Kdykoliv zaspívala, a to bylo naprosto suverénní podání, které bralo za srdce. No a pan Baťek byl takový drsný Nikola, tak jak já jsem si ho vždycky představoval. Je to tvrdý člověk, který umí zabíjet, když je potřeba, jde přes mrtvoli, o svou dívku si řekne jejímu otci, takže mu pohrozí, že ho vypálí, jestli mu ji nedá. To je velice zajímavá forma námluv, ale pan Baťek to všechno dělal velmi přesvědčivě. Je to drsný Nikola. Já jsem nechtěl, aby to byl impozantní, aby to byl takový ten klíčovitý zbojník, kterého všichni milujou. Toto je zbojník, který má některé osobité vlastnosti, velmi silné, ale když ho člověk potká na ulici v noci, není si jist, jak to setkání dopadne. Ač je to neuvěřitelné, Baladě pro banditu je letos už 40 let. A za tu dobu se dočkala filmového zpracování i bez počtu podob od původního trampského muzikálu až po tvrdší rokové inscenace. Její písně zlidověly a mnozí mladí vůbec netuší, kdo byl jejich autorem. Nehledě na fakt, že se původně pod své dílo vůbec nesměl podepsat. Já už to cítím, jako že mě ta hra vlastně ani nepatří. Že už se do té míry stala majetkem divadelníků, majetkem diváků, dokonce i lidí, kteří do divadla nechodí, ale znají písničky a hrají je z toho kytarového sešitku. Já jsem několikrát při cestě vlakem natrefil partu mladých lidí, kteří si ty písničky zpívali s kytarou. Já jsem se nejdříve naivně domníval, že mě poznali a že je to taková jakási podsta pro autora, ale vůbec mě nepoznali, oni si je zpívali, protože se jim líbí. No tak prostě zdá se mi, že takhle by to mělo být, že autor se rozdá a už to potom není snad ani jeho dílo, už to patří všem.
Touhu po volnosti a svobodě v sobě nosí mladá generace bez ohledu na datum i místo narození. Takže se nelze divit, že si dnešní Trumpové prospěvují tyhle písničky stejně jako jejich předchůdci v 70. letech, aniž by pátrali po pohnutkách, které přivedly jejich autora k psacímu stroji. Já vám to prozradím, i když to není možná pro autora příliš lichotivé. Já jsem myslel na tehdejší své postavení zakázaného autora, který upadl, protože nebyl na to připraven, upadl do takového příšerného vzteku a takového hněvu, že skutečně byť i teoreticky uvažoval o individuálním teroru. A to je naprosto bludná cesta. A já jsem ohmatával vlastní blud a vlastní omyl, byť to byl omyl jenom teoreticky, jenom ve fantazii, a pro mě to byla určitá forma očisty od bludné myšlenky. A přiznávám, že jsem vůbec nemyslel na Koločavu a na její obyvatele. Byl jste někdy v Koločavě? Ne. Lákali mě tam, nešel jsem tam. Nevím proč, prostě jsem tam nebyl. Já jsem to psal o sobě, ale já jsem přesvědčený, že to je jedna z velmi plodných cest, jak do toho příběhu skutečně proniknout. Aby to nebylo jenom ondulování, aby to byl určitý podíl na osudu těch hrdinů.